Vítem a Kamjau. To jsem teda ještě nevěděl, kdo to vůbec je, a o rok později jejich film byl součástí výběru Jiné vize, který promítáme na přejíce animovaného filmu, a následující rok se ten další jejich film dostal také do výběru. Takže měla takovou jako silnou etapu v roce 2009 a 10, kdy točila velmi kvalitní filmy. Myslím, že to byl taky její poslední film už potom, jestli se nemýlím. Lenka vystudovala FAVU, ateliér multimédií u Richarda Feinora, a poté, co teda dodělala školu, tak si začala živit jako televizní stříhačka, nebo stříhačka České televize, což byla dvouletá etapa, pak byla dvouletá etapa cestování, což je něco, co by jsme vám, nebo co by vám Lenka potom přiblížila v rámci prezentace, která se bude tentokrát trošku netradičně konat v kanceláři PAFU, což je na Hurumově 7. A po této etapě cestování následovala další dvouletá etapa, která trvá stříhačky v České televizi. Takže návrat do té samé situace, která byla předtím. Dneska se tady Lenka prezentuje souborem akvarelů, který vlastně vznikl, je to takzvané její zelené období, jak jsme to nazvali, který vznikl vlastně... Nakonec, protože Lenka pracuje velmi precizně a dává si se svou prací docela na čas, což ale jsme tady právě zlomili, a ta výstava, která je asi spoustě let první, vlastně byla takovou jako motivací k tomu, aby vytvořila tenhle soubor, který se jmenuje Soukromé oázy. Ten název, je tam jistý klíč, který asi nebudeme prozrazovat teďka. Má to nějakou narrativní stopu, kterou já jsem třeba vnímám i v rámci těch videí, které natáčela v minulosti. Byť je, řekněme, taková jako fragmentární, tak ten nějaký důraz na narrativ tam určitě je. Takže i v téhle instalaci můžete najít určitý příběh, který vám může Lenka prozradit, pokud budete chtít, a pokud ona bude chtít nebo nemusí, to záleží na vás a na ní. A myslím si, že možná se k tomu dostaneme blíže v rámci té prezentace. Možná Lenka prozradí dnes a něco víc, ale to je tedy z mé strany všechno, jako mé zájmy. Předám teda aspoň krátké slovo, než přijde přednáška nebo prezentace na budoucí, tak předám to slovo Lence. Tak já vám děkuji, že vás přišlo tady. To moc vážím. A já myslím, že Saša tak jako řekl víceméně všechno. Počka každý, ale vždycky musíš něco říct. Já bych byla ráda, kdybyste si k tomu zkusili najít nějaký příběh, nebo i víc příběhů, víc nějakých dějů, ale to jestli všechno. Takže to je pro teďka všechno, a tím, který je vernisáž zahájená, může se pít a jíst, a řekněme, že za nějakou dobu se přesuneme do kanceláře. Upozorním, že tady ritografy, který je něco, co udělal někdo nám neznámý, a bohužel se to zažralo do skla, tak na co jsme přišli až včera večera, už jsme skoro nějak dostihli vyměnit. Ale není to součástí této instalace, nebo už je, ale nebylo to úmyslné úplně. Takže v tomhle žádné významy nebo příběhy úplně nehledejte.